Zabili jsme se smícího režimu, jemuž vládla jedna strana a zdálo se, že můžeme oslavovat. Jenže tahle sládka neměla šťastný konec. Jednohlavý drak se odbelhal na smetiště dějin a jeho místo zaujala více hlavá sání. Jednotlivé hlavy této saně spolu sice zdánlivě soupeří v rámci údajných svobodných voleb, které byly jedním z ústředních listopadových hesel. Jenže hlavy této saně mají společné tělo, kterým je kapitalistický režim. A saň chce žrát, ber kde ber. Bez ohledu na lidi, jako jednotlivce, na společnost nebo celek, nehledě na přírodu. Celá ta léta jsme nabádáni k utahování opasků, zatímco majetek státu a veškerá průmyslová struktura spadla za přispění aparátčíku bývalého režimu do rukou sametové oligarchie. Celá ta léta dochází k zavádění legislativy, která na úkor pracujících slouží velkému biznisu. A když velký biznis narazí na své limity a továrna za továrnou padají jak domečky z karet, opět jsme to my neprivilegovaní, na jejich ramena padá vina. Nakonec jsme to zase my, kdo splácí úvěry a legislativa je dále reformována a veškerá rizika jsou přenášena na ty, co nevlastní ani své vlastní domovy. Dočkali jsme se doby, kde jsou vedle své prázdné domy a lidé bez domova. Hrstka miliardářů a masa lidí, kteří ať pracují sebe víc, stejně jsou nuceni žít z ruky do huby. Dočkali jsme se doby, v níž žebříčku hodnoté vodí peníze. Zdánlivými šťastlivci jsou ti, co přijali novodobou ideologii vzájemné konkurence mezi lidmi, smyslu života v konzumu a dokazování si nadřazenosti prostřednictvím rasismu a nenávidění těch nejslabších. Šťastlivci jsou ti, jejichž největším problémem je to, že jejich prezident mluví sprostě. Tak jako je stát především garantem právě platné pravdy těch, co vládnou, je i státní svátek jen formální potvrzení této pravdy. My, kteří jsme se tu dnes sešli, nepatříme k přikyvovačům ani k ideovým příznivcům moci. Je pro nás zároveň směšná i urážlivá úporná snaha mocných o přivlastnění si dějin tím, že se do nich nechají začlenit jako hrdinové. Dělá to každá moc a dělá to i ta dnešní. My se ale nebudeme klanit fasádě ani tohoto politického systému a jeho výdobytkům, chudobě mlčené většiny a bohatství partičky a morálních kariéristů. Bohatství a moc za každou cenu se tu prosadily na úkor lidské důstojnosti a svobody. Svoboda je ale nedělitelná. To je někomu přisouzena politická a sociální bezvýznamnost, protože žije v bídě. A je-li mu to mocnými dokonce dáváno za vinu, je naší povinností protestovat. Podrývat cynismus a aroganci moci naší každodenní činnosti. Příkladem vlastního postoje a jednání. Mezi zákona nebo mimo něj. Lepší svět je možný. Kapitalismus spí na nos. Naší zbraní je solidarita. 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 Tak dobrý podvečer, já bych vám rád za všechny organizátory rád poděkoval za dnešní účast. Myslím, že zejména ta část přechodu přes národní třídu se nám velice povedla. Mnozí z těch, kteří si myslí, že žijeme v nejlepším z možných světů, máme dostali infarkt, což je určitě dobře pro budoucí vývoj v této zemi. A chtěl bych vám tedy ještě jednou poděkovat za to, že jste přišli. A prosím vás o transparenty, které máte, když jste nám je složili tady u té lampy s hodinami. A také doufám, že se uvidíme na dalších akcích, protože abychom dosáhli všeho toho, o čem jsme dneska mluvili a na co jsme skandovali, tak to chce nějaké úsilí konec konců. I ten minulý režim nepadl za jeden den a já si myslím, že máme docela dobře nakročeno. Děkuji za účast, hodně sil a uvidíme se zase příště.